Hezký den, vážení diváci. Dnes vás vítám z Klášterecké jeseně, vedle mě pan Koblic. Hezký den. Dobrý den. My stojíme v autobusové zastávce, nejenom kvůli počasí, které nám teda nepřeje, ale proč vlastně stojíme zde? Tak stojíme zde, protože jsem jako já, fyzická osoba, za Kláštereckou jeseň podal projekt, do projektu Společně pro lepší Klášterec. A týká se to hlavně této autobusové zastávky, která už by potřebovala být nová, ne rekonstruovaná, ale nová. A aby to tady trošku vypadalo líp, než tady od 60. letí tady máme. A ta se akorát jenom natřela, nic víc, jako něco se tady udělalo, ale už je to špatný. Tak. Já jsem teď přijela právě, tak jsem to tady už si natočila. A jaký máte plán s tou zastávkou? Jakou si představujete tu zastávku? Představa je taková, že už jsme dali nějaké fotografie v tom podání toho projektu, takže tam něco je, ale je to jenom takový orientační, protože musíme se vejít do nějaké částky a ta částka není zase veliká, není sice malá, ale já si myslím, že by jenom ta čekárna určitě se do toho vešla. A vy tam máte ještě takový menší bonus, jakoby řeknu. A to je hned vedle čekárny, vy to uvidíte v reportáži, hned vedle čekárny. Co tam byste si přál? Tam nyní stojí kontejnery na tříděný odpad. Ale my bychom si přáli, aby ty kontejnery tady nebyly, byly v jiné části, kousek tady za hospodou dole. Takže tam se můžeme podívat, a kde to bude jako stát. Takže bychom nechtěli ty popelnice mít tady, protože nám to stojí zrovna vedle stromu, který my si na Vánoce zdobíme s dětma. A máme tady popelnice. Takže a to stání bychom chtěli mít takové napůl kryté, ale ne úplně uzavřené, ale aby to bylo tak nějak sem do té vesnice, aby to. A pak máme ještě jedno stání, to je na druhé části obce, ale to by zůstalo na původním místě. Jo. Vy byste si teda přál pro jesenský autobusovou zastávku a nový teda stání, aby bylo za tou hospodou. Tak. Když by se to tam finančně vešlo, ano. Když ne, tak prioritou by byla tato čekárna. Tak jo, tak já vám děkuju za informace, přeju vám hezký den. Děkuju, vám taky.